Takže vás vítám u takového jiného videa než vždycky. A tím, že hraju Dotu, tak mi vlastně rozhodně přijde, že Dota je nelehčí, ale lepší než LoLko. A já jsem si našel takový rozumný článek, co sepsal jeden typek, který jsem si přečetl a je poměrně zajímavý, jo? Tak gameplay se zabíjat nebudem, to je jednoduché. Hra, mody a přístupnost. Takže Dota bývala za peníze, myslím, že je to bylo pár euro. Teď už jsou obě dvě hry free to play a mody, takže tím se už nebudeme zabírat přístupnosti a teď mody. Já vím, že v LoLku jsou je Aram, P2P5, 3v3 a teď nevím, jak se ten mod jmenuje, ale takový obsazovací mod, kde obsazujete věžičku. Máte jakoby HPčka, máte 500 myslím nebo kolik. A za každou tu obsazenou věžičku se jim postupně snižují body. Samozřejmě, kdo má víc i za kill, myslím, že se snižují body, když si dáte, jakože ne vám, ale jim. A vlastně vím, že v LoLku funguje systém peněz jako IP a RP. Za IP si kupujete hrdiny, které nemáte odemknuté. Máte rotaci, kde máte na výběr z několika, nevím kolik, teď bych vykecal, asi z pár šampionů, asi zhruba něco kolem z 5 nebo nějak tak 7. Je to, myslím, že se to mění každý týden v pondělí, nejsem si jistý, můžete se dívat na příští dotace. A pak máte RPčka, to jsou Riot Pointy, za které skupujete třeba skiny na hrdiny, aby vypadaly jinak. A v Dotě to funguje jinak, tam vlastně si kupujete itemy nebo sety, to je záleží jak to chcete na svého hrdinu. A můžete je vzájemně kombinovat což, a můžete s nimi tradovat, jo, což v LoLku nejde. A zdá se mi to, že to je jakoby lepší pro všechny. Smrte, můžete si koupit nějaký skin, teda set na nějakou hrdinu v Dotě, třeba Slarka, a teď vlastně máte dva itemy z toho setu, které se vám nelíbí. Tak vy ten, jako tak, vy ty itemy můžete dát na market, na Steam, a vydělat si zpátky nějaké peníze, nebo si ho nechat, jít na stránku Dota 2 Long, dát si tam, že to tradujete, a můžete spočkat, když to někdo bude chtít za nějaké jiné itemy, na jiné hrdiny. Můžete si i nastavit, za které item byste to chtěli. Což mi přijde Dotě lepší, protože jako v LoLku koupit si skin a nemoc s ním tradovat nebo nemoc kombinovat skiny, itemy z těch skinů. Jako ty skiny vypadají dobře, ale občas bych tam rozhodně něco změnil. Dále tu má runy. Tohle je podle mě v LoLku takové, dá se říct, že to hodně vylepšuje vašeho hrdinu. Ze startu nemáte runy. Runy se kupují za IPčka. Samozřejmě i RPčka, ale nevyplatí se vám to. A vlastně dávám to, tak jak vidíte tady, třeba, já nevím, co jsou to zrovna za runy, ale má tam třeba, že vám to na level 18, což je maximální level v LoLku, v Dotě 25. Přidá třeba, teď jenom 5 abilky, ale teď si říkáte, jo jo, jenom 5 abilky, teď si koupíte takových těch kostiček tolik, vím, že 5 tam určitě není, to je strašně moc. A najednou z toho máte třeba, nevím kolik to je, 3, 6, 9, takže máte na 45 ablky plus, což může klidně rozhodnout, jestli si ten kill dáte nebo ne. Když se dalo, tak se jim mnohokrát stalo, že jsem třeba hitl spelem a zbylo mu třeba 50 HP, ale kdybych měl třeba runy, tak je mrtvý. Toto v Dotě není a nevím, nepřidával bych to tam, protože bys to... Ty hry jsou prostě jiné a v životě bych nemixoval to. Ano, Master Disky, bohužel tady není obrázek. Máte v LoLku si levelujete účet a za level up máte jeden bod, který můžete rozdělit na útok, obranu a utility, což je pro supporty. Útok máte takové ty bonusy typu, jakože vám to předá ADčko, nebo vám tam dá APčko, potom že třeba po využití spellu, myslím, že to tam je, nebo něčeho, tak máte zvýšené AD, což je attack damage, AP, ability power, to se používá na magii, co kasí spely, ADčko je něco jako fyzický útok v Dotě. A v obraně to je snad jasné, máte, že třeba nevím, blokujete 10 damage z autoataku toho druhého, nebo spell damage určitý blokujete. Utility pro supporty je třeba, že máte nižší cooldowny, jako cooldown reduction, což taky v Dotě není. Prostě místo 10 sekund můžete mít třeba 8, což může rozhodovat, jestli váš spoluhráč zemře nebo ne. A podobně. Potom vím, že v LoLku tady, jak píše, jsou summoner spely, to jsou dva spely, které si vyberete na začátku. Myslím, že tam je třeba bariéra, heal, ghost. Každá představuje určité bonus, který vám to přidá. V Dotě nic takového není.
Vím, že Healand třeba vám vyhýluje počet HPček, který se, po, ten počet se odvíjí podle vašeho levelu. Odvíjí se podle, nejenom podle levelu, ale taky, vlastně jenom podle levelu je to plošné, ale zase když healnete dvakrát, jako healnete vy a váš spoluhráč, tak ten heal už je slabší, aby to nebylo moc OP, protože vám to movement speed. Potom, že bariéra vám prostě dá takový shield, který jako místo vašich HPček, který vám na chvilku, že vám neberou HPčka, ale berou vám ten štít a nemůže vás to zabít. Samozřejmě, potom je tam třeba Ignite, to dáte na jako hrdinu. A potom je tam takový spell, se jmenuje Smite, a to požijí hlavně jungleři. To je podle mě takové, je to usnadnění té jungle. Volkus vlastně do ta jungle je rozmístěná na easy campy, medium campy, hard campy. Kde easy camp je, tam jsou tři příšerky, které dávají malý damage, mají málo HP, nemají armor. Medium campy jsou takové, třeba mad golem, že mají jistě, mají jako damage, ale mají i HPčka. Ale zase nejsou tak OP, aby vás zabili. Ale zase hardcamp, když budete v level 1 na hardcamp, tak můžete počítat s tím, že jste klidně i mrtví. Protože vy tam přijdete, a třeba abych dal takové ty, nevím jestli jmenuji, trollové myslím, tak on má 2 ze 3, co ubírají 26 damage a velký, co ubírá 54, všichni jsou range. A když zabijete nějakého toho malého, tak ten velký si může třeba vyvolat prostě dva kostlivce, kteří bojují, mají 108 damage, ale pěší a tak spí. A tohle je hardcamp. Volku vím, že je to rozdělené na blue buff a red buff, ty jsou dané ze šikma, nevím přesně jak to je. Myslím, že když začínáte dole vlevo v lolku, tak dole vlevo v jungli je blue buff, nad ním je red buff a pak je to zrcadlově, ale obrácené. To znamená, že když jako tak dole vpravo máte redko a nahoře vpravo blučko. Chodí se takzvané invady v lolku, to znamená, že když má enemy junglera a rozhodně si půjde pro blučko, tak vy tam naletíte, vyžerete mu to blučko, ještě vysvětlím, co to je, a potom zkuste třeba ještě si dát first blood, nebo popřípadě zabít všechny. No a teď jednotlivé buffy, co dávají. Red buff je, jakoby to vás buffne, a váš attack damage dává plošný damage a myslím, že zapaluje cíl. Nevím, jestli ještě něco přidává, ale to je zatím všechno, co asi o tom vím. Vím, že a potom blue buff vám dává masivní mana regen a 10% cooldown reduction, znamená, že o 10% máte menší cooldown na spelech. Tak, ještě abych se vrátil k té jungli, tak v lolku je ještě, se jmenuje Wright, kterého když zabije, tak se mu zvyšuje ADčko. Čím víc ho zabijete, tím větší má ADčko, jakoby leveluje up. Taky v Dotě a v LoLku jsou dva rozdílní bossové. V LoLku mají Dragona, který dává globální goldy a myslím, že menší buff tomu, kdo ho zabije, nebo nejsem si jistý, možná i všem. A potom Barona. Drak je umístěn v řece dole vpravo. Mezi tím, co Baron nebo je na Shore, je nahoře vlevo. A ten dává globální buff. Že, myslím, nevím, co dává, ale vím, že dává globální buff pro všechny hrdiny a taky goldy. Dále na mapě 3v3 v LoLku je, myslím, že Wilhelm, to je takový pavok, který, když u něho tancují dva dní, tak tancuje tež, který je něco jako boss v tom a dává, nevím, co dá, jestli dává buffy, ale vím, že dává goldy. Tak v Dotě máme Roshana, který má, vlastně to nevím, jestli tak v LoLku, ale má spely. Jedna z jeho pasivek, můžeme si ho klidně i ukázat. Takže vám to ukážu. Ukážu vám draka. Já vím, že asi všichni víte, jak vypadá. Teď už to bude v jiné grafice, ale většinou vypadá takhle. Takový dráček. A pak tam máte Nashorna. Nebo ne Nashor teda, sorry. A on je, to je umístěná taková žala, nebo já nevím, takhle. A je umístěn v takovém rozmezí. Mezi tím, co v Dotě Roshan je umístěn nahoře vpravo, to je tady, tak vypadá, je umístěn, tady je pěkný obrazek toho, možná i na mapě, tady v takovém rohu, a můžete na něho útočit, pokud jste tady v tom pásmu, nelze na něho útočit odsud, nebo odsud, musíte být u něho tady. A Roshan má spely, já vám je ukážu, tak tady to momentálně nevidíme. Já vám to vysvětlím jinak. Roshan má spely, spíš pasivky. Má šanci na beš, že vás stune na určitý, na pár sekund. Potom má blok, že na něho nefunguje jeden spell, potom na něho můžete kastit spely, samozřejmě ne všechny. A potom ještě pár spelů. Roshana padá věc, která se jmenuje Aegis of Immortal.
kterou může vzít jeden hrdina a mají asi na 10 minut, mám takový pocit, nebo na, no, max 10 minut. A ten item nejde dropnout a nemůže to dát jinému hrdinovi, to znamená, kdo ho vezme, ten ho má, dokud se nepoužije, a nebo mu nezmizí z inventáře po té určité době. Použije se tak, že když umřete, tak váš hrdina se za 3 nebo 5 sekund znova oživí na stejném místě. Je to dobré, když to vezme tank, protože většinou jako to je jasné, že tank naběhne, chcípne, použije všechny spely, on se oživí a může pokračovat na bitvě. Taky vám to vyregeneruje všechny APčka a manu. Levelování akontu. V LoLku máte, myslím, že na akontu 30 levelů, kde se vám postupně zvyšují XP, potřebujete 100 XP, třeba 200, 300 a podobně. A za account level máte jeden bod, abyste si dali do těch masterisek, jestli chcete jít attack, defense nebo utility. Samozřejmě můžete si i rozdělit více, jo, těch masterisek, nemusíte jít jenom do jednoho. Můžete mít záložky, kde budeme třeba defense masterisky, attack masterisky, AP masterisky a podobně. Tak, co je asi všechno, co dostáte za level, a taky si odemykáte runy. Nevím, jestli odemykáte, ale myslím, že je run sloty, jako místo pro runu. Jo, runu. Jo, runu? Říkám to dobře? Jo, runu. Ještě, v LoLku rankety fungují takhle. Dáte si ranket, ale musíte být level 30 akunt. Dáte si ranket, vyhrajete, dostanete LPčka, mám pocit. Pokud prohrajete, LPčka ztratíte, což je logické. Potřebujete 100 LP, mám takový pocit, abyste se dostali do divize. Prvních pár her, které se nepočítají jako LPčka, to se na pomoci vašeho win lomítko lose ratio, což je jako vyhry lomítko prohrává, to se dá jako vidělí, teď vám dá nějaké ratio a ta hra vás pošle do určité divize. Co si vím, tak tady stačí přečtovat, neřeknu špatně, volku je asi bronz, silver, gold, a teď nevím, jak to je, tak nevím, jestli platina, diamond, challenger. Všechny divize mají 5 částí, třeba bronz 5, 4, 3, 2, 1 a pak jdete do promotionu gold 5, kde musíte vyhrát 2 hry ze 3. Tohle nemá challenger. Challenger je vlastně po diamondu a myslím, že tam může být 200 nejlepších hráčů, co hrajou ty rankedy a mají nejlepší asi Windows ratio, nevím, jak tam je. V dotě, levelování akountu. Teď už nevím, jak to je, já jsem byl zvyklý, že nainstaloval jsem Dotu, hrál jsem a potřeboval jsem tisíc expu do levelu. Mezitím, teď už to je jinak, vy potřebujete stovku, protože to je udělané pro nováčky. Za levelování na akountu se vám odemykají itemy, které můžete nalézt a jsou to itemy do setu, anebo nesetové itemy. Rozdíl mezi v nich je, že setové itemy mají větší cenu. Ale za level up dostanete set item, ne set item, prostě dostanete item, jakékoliv náhodné hodnoty. A je to jistý item. Vždycky dostanete za level up item. Nedostanete set. Můžete dostat jakýkoliv item. A ještě během toho levelu, když hrajete, tak taky dostáváte item. Není to, že jenom za level up dostáváte itemy. Dostáváte item pořád. Za level up. Vím, že se startu můžete dostat jenom běžné itemy, co jsou common. Potom jsou v dotě, já vám to na jedno vykyně. Vlastně máte různé druhy, jako ne druhy, ale rarity itemů v dotě. Tady to máte rarity do Taviki. Takže začínáte od levelu. Od nejběžnější to jsou common itemy, které mají. Tady to máte level unlock, tak se na to můžete podívat. Common jsou běžné itemy, uncommon jsou už lepší. Prostě rare, potom je mythical, legendary, ancient. To je za speciální eventy immortal, to se nedá dostat. A arcana itemy. A vím, že v LoLku se ještě, jak jsem říkal, skiny se rozdělují na třeba pack skin. Vím, že vy máte jakoby itemy v LoLku rozdělené podle toho, jsou dobré, jako jsou, čím starší ten skin je, tím je vzácnější, no tak takhle zase ne. Vím, že nejsi jako skin, který je takhle, jakože, vím, že nejchtěnější a nejdražší je pack Twisted Fate, co jsem si vygoogloval jednou, protože jsem hrál za Twisted Fate hlavně. Tady ten takhle vypadá. Je to nejdražší skin, za to v dotě máme item, který se nazývá Dragon Claw Hook, který má neskutečně velkou hodnotu. Je to item na pudže, to je puč. A tak se asi rozdělujou. To je asi dva nejdražší itemy, jako z dvou rozdílných her. Tady má pěkně sepsané všechno, takže v dotě má hrdina statistiky, jako Strange Ugly Intel.
Každý hrdina má svůj základní a taky primární jakoby ten jeden atribut. Pokud má hrdina Strange, Strange zvyšuje HPčka a potom vlastně, co je vaše hlavní, to vám zvyšuje i damage. Agility vám zvyšuje brnění, jako to říkám, když pro všechny. A intelekt vám zvyšuje manu a mana regen. A jo, Strange ještě HP regen. V LoLku máte ADčko, APčko, cooldown reductiony, bonusové nějaké blbosti z itemů. Nemáte tam, že vlastně vaše hrdina je na Strange, tam není, prostě vaše hrdina je ability power, attack damage. A to je asi, nevím co tam ještě může být, a ještě support, to si kupuje cooldown reduction a support itemy. Pasivka v LoLku, každý šampion má svůj unikátní pasivku v LoLku, to znamená třeba Veigar má, že za každé procento many, co mu chybí, se mu zvýší 1%. Tento bonus poskytuje jeden item, Unholy Grail, prostě takový grál. Ale je to unikátní pasivka, kterou má hrdina od prvního levelu. To je něco jako vaše pasivka, kterou máte vymaxovanou a nemůžete ji maxovat, nemůžete si nic dělat. Dále má samozřejmě hrdina 5 spelů, z toho pár třeba pasivek, tak má třeba 2 spely. A z toho jeden spel je ultina, myslím, že 5 spelů, 4 spely. 3 spely plus ultina, sorry, ne 4 spely plus ultina, 5, 3 spely plus ultina. Tady to máte. No, co bych ještě mohl říct, jo, že ability power, to je vlastně pro mágy, udržuje hrdiny, jako co jsou ability casteři, udržuje to v lejtu, aby byly pořád useful. Prostě v dotě si tady, jak máte napsané na poslední větu, že v dotě casteri většinou v late game podstatně slábnou, především díky Blacking Bar, co nám poskytuje 10 sekundovou imunity proti spellům, která se postupně snižuje. Máte 10 sekund až do 4. Či za jedno pouští se vám to sníží o sekundu. To znamená, první pouští máte 10 sekund, druhé 9, třetí 8, bla bla bla, až několikaté pouští 4 sekundy, které vám takhle zůstane. A není to pravda. BKBčko je sice item, ale má delší cooldown. Vlastně, když někdo použije BKBčko, utečte od něho, neútočte do něho, protože casteri vám vážně nepomůžou. Ale třeba hrdina typu Ogre Magi, který má prostě, to je asi ultimátní caster do tě. Samozřejmě, ne každý hrdina z toho BKBčko kupuje, že jo? To znamená, že slavnou díky BKBčko, BKBčko kupuje tank a damage. Za to takhle může caster vyřadit supporty, kteří nemůžou healovat, nemůžou dávat manu a nemůžou dávat aury. V LoLku máte, to je jak tady napsané, náhrada many pomocí energie, rage a podobně. V LoLku je takový systém, že vlastně hrdinové nepotřebují, šampioni, nepotřebují tolik many na spely, což je podstatně lehčí, protože hned ze startu v LoLku můžete spamovat třeba jeden spel, který si prvně zvolíte, můžete spamnout 10x, než vám dojde mana. Dotě tak není. Dota je těžší v tom, že ze startu tank, jakoby třeba Sven, má aspoň za 140 many, bohužel jeho maximální mana startu je 190, nebo nějak tak. Ale ten stun je plošný a má damage docela velký, takže musíte si dát bacha. Je to tak, že Dota je těžší tady v tomhle ohledu. Ze startu nemůžete spamovat spely. Musíte rozvážit, kdy ten spell dát, abyste si třeba dali kill nebo aspoň first blood. Naopak, first blood nebo aspoň kill. A takhle musíte taktizovat dopředu. V LoLku prostě přijde gank, tak tam budete castit furt do něho spely a pořád a hoď tam stun, protože stejně máš manu potom na 30 spellů. A podobně. Tady, hra samotná, linky gangování. V LoLku máte rozdělené top, mid, bot, to má každá hra. Hon, Dota i LoLko. To jsou základní tři linky. Jenomže v LoLku na to převážně chodí hrdí tanci. A jede se většinou solo top a jungler. Jeden mid, tam je většinou caster nebo marksman, to je rozdělení LoLka, ne Doty. Pak tam je zase jungle, tam je ten jungler, se pohybuje v junglích, to nebudeme řešit. A na botu je support a AD carry. No, ale v Dotě to je jiné, na Dotě to může být jak chce. Tank může být na midu, na botu, může jungler, samozřejmě nemůže být nikde jinde než jungly. Support může být klidně na topu, můžeme mít dva supporty, ne jak v LoLku to máte rozdělené takhle, že to je kvalitní tým, ale prostě v Dotě nemáte trinket, co vám drží 5 ward, proto je to těžší, musíte si neustále vardy kupovat, můžete kupovat 4 vardy, potom máte cooldown. Můžete položit v LoLku, máte ještě k tomu trinkety vardovací, to si může koupit carryčko a vardovací linku, když tam nemají supporta zrovna.
Může si kupovat, ještě má trinket, co mu odhaluje Vardy, nepřátelé v Invizu, potom trinket, co dává Vision, a ten se vůbec nepoužívá skoro, to aspoň používají třeba jungleři a vidět, jestli tam někdo je, na te, jestli tam třeba někdo nevyfarmil to blůčko nebo redko. Ale ty linky jsou totiž zajímavější tady v tom, že vidíte jich pět hrdinů a nemůžete si říct, jakože no, ti dva půjdou na, ten půjde na top, ten půjde jungle, tak na top půjde u nás taky tenhle, to bude muset často gangovat. Protože se podíváte na jejich tým a vidíte, že mají tři midaře a nemusí tam ani vůbec jít midař na ten mid. Může tam jít úplně někdo jiný. To je právě, že nevíte nikdy, koho na té lince budete mít. Itemy v dotě, jak všichni ví, tak v LoLku je itemu více a v dotě méně. Samozřejmě, zase, v dotě máte spell, který se jmenuje Recall, to vás teleportuje jakéhokoliv místa na mapě zpátky do basy. Ale na lineu si musíte dojít, teda pokud nemáte summoner spell teleport, který má cooldown, vám můžete se teleportovat na věž, na přátelského creepa, na přátelskou vardu a podobně. V dotě nemáme recall, můžeme skupat teleport za 135 goldů, který je dostupný dole vpravo, je tam přímo taková ikonka pro něho, na vedle je tlačítka shop. Ale máme kurýra, který ze statu stojí 150 goldů, vylepšení zhruba 220 nebo nějak tak, který vám itemy donese. Kurýr, na něho nejdou používat spely, ale lze ho zabít a respawne se až po 3 minutách. Kurýr je podle mě lepší než ten recall, protože na linku si můžete nést poťák za 115 a nepřicházíte o XP. Když se v LoLku recallete, nemáte XP prakticky, takže přicházíte o XP, za to v dotě může být furt na lince a posílat si itemy. V dotě máme taky sidechopy, ukážu vám zase, co tím myslím. Jsou to shopy. Tady ty dva. Na botu, na topu. Je to shop, ve kterém se dají kupovat omezené itemy. Nelze tam kupovat všechny itemy. Tady to máte. Top lane, tady jsou ty sideshopy a tady jsou secret shopy, vysvětlíme později. V LoLku tohle není. V sideshopu je omezený počet itemů. Ukážeme si na vikině jaké. Abyste viděli. Takže Dota, Wiki, sideshop. Tady. Vidíte, zase tam kopit tento omezený počet itemů. To jsou list of itemů, které se tam dají koupit. A tady máte upgradenuté itemy, které se tam můžete poskládat. Potom máte ještě secret shop, kde se kupují itemy, které jsou označeny, já vám to možná ukážu. Nevím, jestli vám to ale ukážu, asi ne. Možná někde bude obrázek, Dota 2, jo, zase Dota 2, jo, zase asi Ekret, aha, sorry. Ano, tady to bude ukázané určitě. Tak tady to není ukázané. Ano, tady to bude. Zobrazit obrázek. Ty itemy tady ne. Prostě v pravém dolním rohu, tady to obrázku, je taková, tak bude taková, tady máte ještě ten teleport, abych vám ukázal tady, toto. A tady by měla být taková červená blbost, která označuje, že ten item se dá koupit pouze v secret shopu a nelze ho koupit normálním. Musíte tady dojít, nebo tady musí dojít kurýr. Nemůžete si ho ani v bázi koupit. Musíte jít tady do toho shopu, abyste si koupili itemy, které na to potřebujete. Tak to bychom měli. Takže to jsou itemy. Jo, a ještě chci říct rozdíl. V LoLku, když používáte item, nestojí vás manu. Což v dotě ano. Některé itemy v dotě samozřejmě jsou použitelné bez použití many. Ale převážený počet itemů, asi bych řekl 80%, musíte použít manu, abyste ten item mohli aktivovat. V LoLku ne. Tady to jsem ještě nečetl, ale průběh hry, co já vím, tak v dotě, ne, teda v LoLku nemáte deny systém. To znamená, že nemůžete zabít vlastního creepa, abyste zredukovali XP pro nepřátelské hrdiny. Dotě, přijete lineu a support má jednu podstatnou důležitou věc. Má jich více samozřejmě, ale deny. Když deny ne, nepřátelé dostanou o 50% snížené XP, které se ještě mezi nima musí rozdělit děleno dvěma, protože jsou dva na lince. To znamená, že místo 100 expů dostanou 50, ještě děleno dvěma dostanou když 25 expů místo 50. Což je podstatný rozdíl. Taky last hitting je v LoLku jednodušší, protože projektily range creepu a jejich, myslím, že jsou pomalejší. Máte navíc, máte 6 creepů, máte 3 milička, 3 range, a v dotě jsou 3 milička, 1 range.
A katapult, co máte i v volku, takže to se nemění. A chodí co? Myslím, že on chodí po nějakém čase, asi po pár minutách, asi každou třetí minutu, nebo já nevím, kdy chodí katapult, to jsem nikdy nezjišťoval. A ten kat u vás se prostě v lolku se strašně dobře zastavuje tím, že oni jsou pomalí ti creepové, za to v dotě, když to nestínete, je to tam těžší. A v lolku dostáváte méně itemů a taky itemy stojí míň. Co já vím, tak nejdražší item v lolku, počkat. To mě teďkon třeba úplně, teďko mi to zajímá jako. Nejdražší item v lolku, to by mě teďkom zajímalo, jak je nejdražší item v lolku. Mě to asi neukáže, co? Možná to bude tady, ale asi těžko. Ne. Vlastně nejdražší item do těch Dagon. To si koupíte, jeden recept stojí 12... To jsem zapnul, recepty! V lolku koupíte 3 itemy. A potom si koupíte 4. item, to je ten vrchní, kde máte 3 itemy, to vám třeba nevím, jeden stojí 400, druhý 400 taky a třetí taky 400, to máte 1200. A to skládá item za 1500. Znova, vy si koupíte ty 3 itemy za 1200 a ten vrchní stojí za 300. Si koupíte ty 3 itemy, se spojí v ten za 300. V dotě jsou recepty, samozřejmě ne u každých itemů. Máte 2 itemy a pak si koupíte ještě recept. Ten recept vám umožní ty 2 itemy skombinovat do jednoho. Výjimkou je třeba Ring of Basilius, který ze 2 itemů udělá ring s aurou. A průběh hry. Co já vím, tak do 15. minuty v dotě musíte říkat missing, když vám chybí na léně. Potom už je hra v takové fázi, kdy se chodí all mid, nebo teamfighty a podobně. Teamfight se chodí předtím, ale nejsou takové dobré, protože většinou nemáte ještě vymaxované spely, nemáte itemy. A ještě zpátky k supportovi. Support má Deny a musí pokládat vardy. Vlastně vy máte v lolku summoner spell a podobně, v dotě máme runy, která se spavnuje co 2 minuty. 0. minutu, 2., 4., 6. a podobně, co 2 minuty. Runy jsou, je, runa je double damage, co vám zvýší. Dává vám dvojnásobný damage vašeho stávajícího damage, když máte 100, máte 200, když máte 200, máte 400. Základní damage se počítá jenom. A pak máte plusový z itemu, ale jenom základní. Dále tam je iluze, vytvořit dvě vaše iluze, se kterýma můžete pohybovat dle vaší libosti. Nepřátelé samozřejmě nepoznají, jestli iluze nebo pravý. Potom máte runu hejstu, co vám zvýší na maximální speed ve hře. Je to 520 něco, teď si nejsem jistý tím poslední číslem, 522, 525, nějak tak. Potom je tam runa regenerace, co vám zvýší regen a doplní šeny HPčka a hamanu, ale když vás někdo hitne, tak se ten efekt přeruší. Zapomněl jsem nějakou runu? Určitě, že jo. Zapomněl jsem určitě nějakou runu a teď budu prý, jakože jsem to tu životě nehrál. A nezapomněl, tyhle 3 runy a ještě iluze. Jo, ještě Invis, vidíte, Invis, jsem zapomněl. Hlavní runu. Invis, dobrá gangovací runa, vlastně stanete se neviditelným na pár sekund. Tady vidíte už bottle. Bottle je item, který má 3 charge a zvýší vám na chvíli regen money a HPček. Zvýší vám a do té, vlastně ta bottle se vyprázdní. A jakmile přijdete k runě a dá tam třeba double damage, invis, haste, iluze, anebo regen, tak vlastně, a pak třeba ten regen použijete, on tam bude 2 minuty, potom se použije sám, že spavne nová runa, tak se ta bottle jakoby naplní a má zase 3 charge, tady to vidíte. Plná bottle, jedna zbývající charge, bez charge. Tak, a ještě ten item. Takže v dotě do 15. minuty, nevím jak je to v lolku, jestli říkáte SS celou hru, ale to asi pochybuju. Turety jsou stejné, kasárny jsou stejné, až na to, že vlastně v dotě, teda v lolku nejsou kasárny, v dotě je taková budova, kterou když zničíte tak na léně, máte lepší creepy. A ta budova se počas ale respawnuje, takže zase budete muset ničit znovu a znovu a znovu a znovu. V dotě tak není, já vám jdu zničit kasárny, máte po nich. Když vás ničí šeny kasárny, co máte úplně na topu, na midu, na botu, nepřátel má mega creepy, kteří mají hodně velké HPčka, mají velký damage. Takže už se na ně vyplatí používat spely ve velkém. V dotě neexistují itemy, které vám vylepšují spell damage, až na Veil of Discord, který funguje takhle, že tam hodíte spell.
takový ten item, který stojí manu, a pak tam všichni mají snížený Magic Resist o 20%. Základní Magic Resist je 25%, tady lze vylepšovat itemama, jako je Veil of Discord a Pipa. Myslím, že Veil of Discord to dává taky. Ne, co bych ještě řekl, vím, že Dota je těžší a nehrajou to převážně děti, hrajou to rusáci, kteří to akorát feedují jak cip. Volku to hrajou děti a hlavně Poláci, které taky nikdo moc nemá rád. No a pokud ještě máte nějakou otázku, kterou jsem, nebo nějakou poznámku, na kterou jsem neodpověděl tady v tom videu, že třeba, nevím, jsem zapomněl, jakože takým, že Volku, když se nafituje třeba Yasuo, tak může vyhrávat celé hry. Nebo jungler, tak prostě je to GG. Pokud ADčko feeduje, je to GG a takhle, ale to v Dotě nikdy není, můžete otočit, když máte všechny věže dole, můžete pořád otočit hru. Pokud jsem něco fakt zapomněl říct, tak mi to klidně připomeňte a fakt něco bych ještě k tomu řekl a... Až se uvidíme zase u jiného videa, nejspíš, nebo spíš u streamu. Nebudu streamovat sobotu, protože asi budu streamovat pátky ráno, nevím co, ale asi až budu mít náladu vždycky. Že mentálně jsem pořád venku, teď tady prší, tak nevím, co jsem natočil tady to video, pak ho mrdnu hned na YouTube. Už fakt nevím, co bych řekl, dával jsem vám doufám čas tady přečíst, jako zastával jsem se u toho, že no si můžete najít, podívat se na to, říct, že až jsem neměl pravdu, nebo já nevím, můžete mě opravit klidně, budu rád, když napíšete nějaké opravy. Tady máte nějaké komenty, tak mám tady vždycky mám čas. Samozřejmě nemůžu říct, že Dota je lepší jak LoLko, každá hra má něco do sebe. Ještě teď jsem vzpomněl, že v Dotě máte takové křoví, i teda v Dotě, v LoLku máte křoví, kde se schováte a nikdo vás nevidí, protože v tom křoví nestojí tak not a nemá vardu. V Dotě z tohle kompenzuje stromy, že se schováte za strom, ale přitom vás těmi stromy nevidí. Samozřejmě, když zautočíte, tak vás vidí na chvilku a pak se schováte. A to je asi všechno. No a víc tomu říct nemůžu, takže se mějte, doufám, žádné hejty, prosím, je to můj osobní názor. Řekl jsem, jak to je, neřekl jsem prostě, že to, vím, že každá hra má své věci, nemůže, kdyby se ty hry jako, zase si řeknete, že tady ten minut melu a má vyskle v krku, ty vole. Každý říká, že třeba do LoLka by chtěli trading systém, ano, to je v pořádku, ale nemůžete třeba do LoLka chtít runy, jo, protože to už si rovnou, potom tam dejte secret shop, jete tam všechno a už máte z LoLka dotu. A naopak zase samozřejmě. Takže já se vám loučím, doufám, že zase nebudete nadávat v komentech, protože nechci, chci jenom pozitivní komentář, že mi řeknete, že jsem zapomněl, já vám na to napíšu svůj názor a podobně. Tak se mějte a uvidíme se u streamu. Channel dám zase do popisu, ať někdo ví. Budu streamovat asi v pátek, co je dneska středa, že jo. Dneska je středa, budu streamovat v pátek. Nevím v kolik, tak užijte si tady to video, doufám, že jste si ho užili teda takhle. Nezapomeňte dát like, odběr není potřeba, to spíš se radši pojďte na můj stream, ale jak chcete. Zas na mě zkusím dávat potom. Tak se mějte a čau.